Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady se mnou Citron, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím. A dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat u dnešního videa. A dneska tady máme opět další mapku od tvůrce, který dělá mapy Dolar versus Milion. A taktéž mapy, stali jsme se na 24 hodin něčím. A dneska, dámy a pánové, máme tady něco, co se velmi těším, protože je to mapa, která se nazývá, nebo video, který se nazývá Stali jsme se na 24 hodin policistou. Dneska, dámy a pánové, potkáme policejní kolegy a uvidíme, jaký to je být policistou. Jak se těšíš, Citrone, na tuto práci? Já si to rád vyzkouším, já teda doufám, že nepotkáme Majka. Jo, Majka. Ale to uvidíš, jakmile budem v ulicích. Okej. Okay. Hele, tady píše Loaning Custom Sound. Jo. Dobrý. Fungujou, dobrý. Tak. Ibaro, ten mé máš zrcadlo funkční. No jo, to je z toho, z Mr. Crazy Furniture modu, to je dobrý. Neznám. To je dobré, to je na dobré. Na tady máme, řeknu moc hezké, ale dámy a panové, je na čase jít do práce. Ty jsi nevyzkoušel ani co dělat na záchodě. Ne, já jako, máme velmi krásný byt, já si říkám, hele, proč jako vůbec jako chceme jít do práce, když takovýhle velký house máme. Já si myslím, hele, že to bude hlavně proto, že ho potřebujeme z něčeho platit. Každopádně, dámy a pánové, ještě jsem měl podotknout, že pokud by se vám dnešní video líbilo a chtěli byste další mapy s touhletou tématikou, tak rozhodně zanechte like, pokud tady uvidím přes 2000 lajků, tak vás to rozhodně nemine. Zaškrtni určitě zvoneček a odběr, aby jsem přišel o žádné nové video. Podívej se na můj Twitch, kde jsou dennodenně každý den streamy a na můj Instagram. To jsem zapomněl podotknout, Citrone, víš, jako takový ty klasický věci, že pokud byste chtěli další video. No, tak jo. My jdeme. Start! Hele, já už tě popoháním, je čas na náš policejní trénink. Jdeme dolů do našeho nového auta. Jdeme. Díky dámy a pánové, strašně moc děkuju za veškerý ohlasy u týhletých typů map, jo. Třeba teďka, když jsem vydával naposled Dolar versus Milion s tématikou letadla, tak se vám to moc líbilo zase, což jsem rád. Takže samozřejmě doufám, že tady asi ne. Doufám, že uvidím stejně pěkné ohlasy i u tohohle videa, takže všichni zanech palec nahoru a uvidíme se. Hele, co to parkuje? Ježiši Maria. To nechci, to musím. No asi jo. A kam teď? No kompas máme, ne? Jo, tak dobrý, tak musíme asi letět na stanici možná. No, jako jo, no. Že my jsme vlastně z pilotového tréninku, dámy a pánové, který jsme v podstatě dělali minule, tak přecházíme do dalšího tréninku a to je letecký. Podívejte se na minulý video. Neletecký policejní. Tak. Hele, tady. Já už to tady mám. No já jsem u hlavního vchodu, u policie. Polis, hlavní vchod. Mám přistát dole? Já jsem chtěl přistát nahoře. Čau, jsem tu taky. Dobrý, tak to dobrá práce, Titrone. Myslím si, že určitě velmi rádi vemou kadeta, který bude pajdat. Meeting room. Hlavně padat. Jo, tady musíme do meeting roomu. A dobrý. Oh. Vítejte na tréninku číslo 1, jdeme na to. Vemte místo. Jasně musíš pokecat, aby to fungovalo. Je péro. Okej, takže vypadá to, že jste si ukázali jenom dva. Myslím, že ostatní jsou chytří a neukázali se. Teda, chtěl jsem říct si nervózní, aby se přijeli k týmu. Vemte dvě místa, pojďme vás dva oblíknout. Head over the locker room and check the lockers for a uniform. Takže musíme jít do šaten. Dobře. Do policejních uniform. Locker room. Jo, už jsou otevřený. Dobrý, super. Okej. Okay. Je to tady. Ty to můžeš vzít. Jo, takhle. Uniform top a bottom. Jo, dobrý. No, počkej, ty toho máš víc, já nemám boty. No, musíš si je najít, tady toho má, tady máš to rozdělený, všude možně. Okej, ale už to vypadá, že jsme oblečení, to tady píše. Že máme, tady nějaká Evelyn dokonce, nějaká slečna Evelyn, boha jeho. Jo, a teď budem střílet rovnou, no to takhle jdeme je, na shooting, ty vadu, moje první trénink. Hele, jakože první trénink hnedka, jako na střelbu, jo, to si úplně nejsem jistý, že takhle má být. Hned ti to půjčej, ty jogo, dobrý. Tak ukáž. Jsem ale od každý zbraně jednu. Jo, a tak začnu pištolou, ne, počkej. Já jsem tam prostě něco vysosal, nevím co. Tak, teď to musíš nabít R-kem. Tam naláduješ. To láduju.
Já naladuju nejdřív všechny. Tak. Dobrý. Assault rifle. Vladuju. Aha, tak. Pistole si hodím na jedničku. Puška je rychlá a brokovnice ještě. Jo, já když tak už můžu. Brokovnice je taky docela rychlá. Tak jde na to. Tak potom, že jsem něco trefil, ale. Jo, já jsem to vystřelil, koukej z toho, takhle musíš. Teď já, to nejde vystřelit. Tak já ti pomůžu. Už? Jo, hezky, teď se trefil konečně, dobrý. Bum. Já jsem střelec. Něco dalšího ještě bude? Hele, počkej, tak. Tady reset target. Okay. Tak počkej, musíme si říct i něco jiného než tu zbraň, aby se to nemířil. Hele, teď tuhle. Jo. Až budete u konce střílení, tak zaměřte za mnou do garáže. Okay, no, já jsem si zkoušel ještě něco. To můžeš zničit ty obrazy, asi ne, počkej, takhle, no. Můžeš, no, tak počkej. Jo, já chci zkusit to, okay. Tu brokovnici. Dámy a pánové, tady praktizujeme profesionální střelbu, jak vidíte, jsme velmi profesionálové v tom, co děláme v našem oboru. Nech to. Jako, dobře, Citrone, na rovinu, ty jsi asi fakt jako neprůstřelný mních, protože já ti trefil asi 6 nábojů a nic ti to neudělalo. Já zkusím tuhle. Au! Ty taky. Já taky. Ne! Okay. Ne, dublíš, au. Ne, nech to. Takhle to nemá vypadat u policie, jdem do garáže. Myslíš, já si myslím, že hele, takhle to má vypadat. Tady mají i cely, tam jsme asi neměli chodit. Však... Základem toho, aby si uspěl u zkoušek je zbavit se konkurence, ne? To je pravda. Ale já jsem se schoval, takže dobrý. No tak, udějeme se z toho trošku CSGO, ne? Když už jsme na policejní stanici. Tak ještě nemáme tu zodpovědnost, ještě jsme nepodepsali žádný jako papíry nárokující, kápeš? Aha. Uá, sakra, to míří divně, zkus normálně se rozhlídnout s tou puškou, tyjo. Ježišmarja, to klouže. No právě, to klouže. Takže tak jako... A to ty než to zamíříš, tak to je au. Hej, dámy a pánové, normálně jsme si z této mapy udělali dvě verze. Au. Ah, sakra. Ten armor nestačí, ale dobrý. Co, ne, on se reinkarnoval. Ne, já nabíjím. Nemám náboje, jdeme dál. Dobrý. Okej. Okay. Zbavit konkurence asi není úplně ideální v této mapě, protože se oživíme rychle. Garáž tady, hele. Tady. Tam jsou vzadu nějaký cely, tam třeba bude něco potom. Hlu. Okay. Sirény M-kem. S N-kem to stopne a háčkem troubíš. Tak s kým pojedeš? To pojedu s paní. Tak já pojedu s ním, teda já zapnu sirény. Dobrý den, paní. M-kem, jo? Pojď. Okej, okay. M-ko. Nemám to otevřít nejdřív? Tus? Možná jo. Open the garage and hop in with Jeremy and just need... OK. A kam jedem? Kam to? Do ulic. Asi hlídat, ale proč máme sirény? Můžeme, hele, máme tady 1064, kriminální progres. Sledujte GPS, aby jste se dostali na cíl. Jedem. No, tak to si dám, ale hodím ten kompas teda zase. Ty kompas máš inventáři dole, tak určitě si dovat, že jo, tu ručičku. Já jsem si ho vyndal předtím. Tady máme firewedka hledkéhle toho, já mám pocit, dámy a pánové, že je i mapka, kdy se můžeme stát hasičem, pokud byste o tom měli zájem, tak to bude like. Já si myslím, že o tom byla zmínka možná ve videu, kde jsme byli ninjové, že tam byl vidět možná ten, ale jo, ten spoiler. Jo, až první, tam byl vidět ten diplom. Certifikát. Tak to se můžete podívat. Ozbrojená loupež, pozor. Jo, Juven. OK, vy dva se s tím běžte poprvé, to čas vašeho tréninku. Dobře. Haló, paní, co děláte? Nebude jezdit dokola, nechý. OK, jdeme na to. Ale na benzínce, to je strašně chytrý tady stříle. Počkej. To je přepadení. No teda ne, tohle je pomoc po přepadení, do něj! Máme ho? Co to je ten clown děsivej? Jeremy píše, neštěstí vystřelil první, takže to vypadá, že paramedic je na cestě. Bude v pohodě. Hele, máme tady 1065, bankovní loupež progresu, musíme jet rychle. Je paní, co vy tady děláte, kurd pro boha? Ona už jede, no, tak jo, tak ona tam. Ale vem to pod koremci a jedem, šupi to presto. Už jem tudy, no.
Můžeme, proč ne? Terén můžeme, dobrý. Tak, hezky pod korem, třitovém, citroné. Jo, jo, co z toho je banka? To je dál ještě podle mě. Podle mě tam bude, hele, jako víš, jak se vyznačují banky? Mám tam peníze. No, že je to velký nápis banka tam, jako většinou, víš, taky. A to láká zloděje. No to jo, ale tak jako... Když vědět, kdo tady má prostě na vysoký, kdo tady, žije na vysoký notě, že jo? Notě. Tak, ještě dál to je, ještě dál to je, citron, nejdem. Jedu dál, jedu dál. Fofr. Ty vezme tak to... pomalý, takže když tam dojdem, tak tam bude vykradený trezor. Tam už tam... jsou auta, tam už jsou kolegové. Počkej, já tam ani nejsem, já jsem se ztratil. Pardon, ustupte, promiňte, děkuji mnohokrát. Jo, tady je přestřelka, čekám na tebe. Já to tady beru. Posily. Přes terén, všude, kudem. Já nemám to, pojď. Tak. Spřel kolegu. Paník. Hele, musíme dovnitř. Tak jdeme. Tak rychle, rychle. Já beru... Okay. ...prokovnici. Otevřeme. Dobrý, kryju tě, kryju tě. Okej. Okay. Pomáhám. Co ten clown? Dobrý. Clown podle mě to je ty civil. Hele, dobrá práce. Vrťte se zpátky na policejní stranici a dokončete svůj dnešní trénink. Jo, jako žádný papírování, jo, tak to je fakt fikce. To je cool, ale já teďka nemám auto svoje, já nevím kam je zmizelo. Máš, je nabouraný ve stěně, tamhle vzadu. Ne, tam není, podívej. Tak pojď se mnou, ono to Jeremy ho vyhodí. Počkej, to pojď není safe, jedem. No, vidíš, jsi vzadu. Ale můžu normálně tady od ty blaho, můžu mít tu zbraň vzadu. Asi jo. Počkej, jedem tudy. Dobrá práce, citovole. Prikuri to vezmeme, tady přizvodíme. Hele, Česka na Lamanč, můžeme v pohodě, není problém. Tak, dobrý. To tu stříhám. Já budu střílet z auta. No ale ty stříli pod civilist. Ne, to nedělej! Tak si k tomu aspoň zapni sirény, M-kem. A to bylo. Můžem. A tudy třeba. Tak, pravou boku. Že tady nežijou žádný lidi v tom městě. Dá si. Klid. Tak. A do prčic. Všech pět vězňů uteklo. Musíme rychle všechny najít. Pravým tlačítkem je dáš do cely, jakože... Tady je. Pravím. Tak počkej, ale to musím mít prázdnou ruku. Ne, tak co s ním? Tady píše. And putting them back in the holding cells by right clicking. No tak right click mi nejde, ale možná musím, počkej, víš ty co, já otevřu tu celu, pojďte za mnou. Pojďte no. Sem, pojďte dovnitř. Nejdou. Nemůžu je zastřelit. No ne, ale jako počkej, tam to fakt píše, když se podíváš, jako. Jako to je to hra, hej. No jo, píše to tam, no, máš pravdu. Right clicking, tak já chci jako, zatknout. Ha! Jo, počkej, hele, shift a right click. Okej. Okay. Jo, ha, ty ho chytíš a hodíš ho do té cely. Ať sem. Přesně, hele, a dej si F5 a koukni se, jak to vypadá vtipně. Jak ho pustím? Znova, shift a pravý. To nejde, jo, už je dobrý, okej. Okay. Pojď ven, no. Tak pokračujem dál. Kolik jich máme, 4? Má být 5? No, má jich být 6. Ty vogo. Tak to musíme najít někde, třeba budou venku. Nebo budou v těch určitých sekcích. To je možný. Tady jednou zbraní, mám ho. Pojď sem! Máte právo nevypovídat, že docela řekněte, bude u soudu použít to proti... Počkej, on už je vězeň, takže to... Můžu říkat Mirandu nemusím. Dobrý, já jsem našel jednoho v šatnách. Se chtěl převlíct za nás. Tak. Ale víš co, ať to není tak pomalý, on půjde za mnou, pojď. No pojď. Pojď sám. Ah, mám tě. Tak pojď. Dobrý. Dej ho tam. A pojď ven, než tě zbijou. Au. Au. Dostal jsem certifikát, ale... Ty vole, on utek! Dobrý, pojď ho chytit a dáme ho do tý druhý. Dáme ho do druhý, dáme ho na samotku, za to si může sám. Přesně. Tak, je péro. Nazdar. Super, tak hezky a máme certifikát, já mám dva. Máme dva, Police Training Complete, Certification of Achievements. Okej. Okay. Nedostaneš ty náhodou certifikát za každý, když ti utečou a dáš je zpátky. No, takže takhle si můžeme nafarmit...
hromadu certifikátů. A jo, mám 3, tak lidi, kdybyste chtěli certifikát, napište pod toto video, chci být policista, jo, není problém. Ano, dámy a paní, napište do komentářů, chtěl bych dostat certifikát a my vám třeba nějaký tady certifikáty, podívejte, my jich máme kopu, my je nepotřebujeme tolik, ale 2 certifikáty tady máme k dispozici, cítíte tam další 2. Že začíná v sobě komentář, že byste rádi policejní certifikát a můžeme se o tom pobavit. Máme jich tady hromadu a víme na to, jak si je vydobít. Každopádně jo, dámy a pánové, náš dnešní policejní trénink je u konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, že nechte like, zanechte komentář, nebo poslední řadě odběr, odkazat si teda v popisku. My se vidíme příště. No a my jdeme do služby, tak zatím nazdar. Mějte se a zatím teda čau čau.